Vítejte u našeho dnešního přehledu. Dneska se podíváme na něco, s čím se v moderním pracovním prostředí setkáváme vlastně úplně každý den. Budeme se bavit o evoluci zabezpečení kanceláří a to na základě dat od expertů z portálu můjzámečník.cz. Půjdeme od těch dob, kdy správci budov tahali po kapsách těžké chaotické svazky klíčů a vypadali u toho tak trochu jako středověčí žalářníci, až po dnešní naprosto elegantní řešení. Ukážeme si cestu od špičkové mechaniky až po plně digitální přístupové systémy. Zkrátka, jak z totálního chaosu udělat dokonalý řád. Náš dnešní program má 4 logické kroky, v podstatě jako taková profesionální bezpečnostní konzultace. Za prvé, budoucnost bezpečnosti. Za druhé, hierarchie systémů generálního klíče. Za třetí, chytré technologie. A za čtvrté, efektivní správa. Jdeme na to? Část první. Budoucnost bezpečnosti kanceláří a řešení té známé logistické noční můry se standardními klíči. Takže představme si úplně typickou administrativní budovu. Stovky dveří, běžné zámky a doslova oceány kovových klíčů. No a co se stane, když se jeden jediný takový klíč ztratí? Rázem tu máme obrovské bezpečnostní riziko. Hrozí neoprávněné kopírování, okamžitě se musí volat zámečník na drahý havarijní zásah a začíná zdlouhavá výměna vložek. Je to zkrátka nekonečný kolotoč problémů, který dokáže chod firmy úplně paralyzovat a zbytečně vysává rozpočet. Což nás přivádí k části druhé. Hierarchie systémů generálního klíče, neboli to elegantní mechanické řešení, známé pod zkratkou SGHK. Systém generálního a hlavního klíče je vlastně takovým prvním lékem na ten zmíněný chaos. Jde o precizně strukturovaný mechanický systém, který je navržený speciálně pro administrativní budovy k bezpečnému rozdělení jednotlivých sekcí. Nejenže ten obrovský cinkající svazek klíčů nahradí jedním jediným chytrým řešením, ale je naprosto kritický i pro samotnou bezpečnost. Zajišťuje třeba to, aby požární trasy zůstaly neustále pod kontrolou, ale zároveň bleskově přístupné pro oprávněné osoby, když jde do tuhého. Pojďme se podívat, jak to do sebe vlastně celé krásně logicky zapadá. Máme tu 3 odstupňované úrovně. Krok první. Vlastní klíč. Ten otevře čistě jen jeden konkrétní vstup, třeba vaší kancelář. Krok druhý je skupinový klíč. Ten už otevře všechny vstupy do budovy, což je naprosto ideální třeba pro manažery celého oddělení. No a krok třetí, to je samotný generální klíč. To je absolutní vrchol téhle pyramidy. Otevře totiž hlavní vstupy a úplně všechny vnitřní prostory v budově. Ten obrovský nepřehledný svazek je tak doslova smazán z povrchu zemského a nahrazen jedním kusem. Pecka, ne? Sjednocená mechanika je bez debat obrovský skok kupředu. Ale expertní data jasně ukazují ještě na něco mnohem radikálnějšího. Heslo dnes zní s Bohem klasické klíče. A tohle odvážné prohlášení funguje jako ten nejlepší možný můstek k tomu, co nás čeká dál. Vrhá nás to totiž rovnou od těch nejlepších mechanických systémů do plně digitální budoucnosti. Jsme u části třetí. Chytré přístupové technologie, tedy absolutní digitální úroveň bezpečnosti dnešních kanceláří. Tady je nesmírně fascinující sledovat tu ohromnou technologickou rozmanitost. Cílem je samozřejmě blesková a bezpečná identifikace. Moderní systémy dnes podporují ty nejšpičkovější standardy. Máme tu třeba neuvěřitelně přesnou biometrii otisků prstů, pak RFID čipy využívající zavedené standardy IM nebo HIT a nesmíme zapomenout ani na chytré karty fungující na zabezpečené frekvenci MIFARE. A ten hlavní naprosto zásadní přínos? Administrátoři mají v rukou absolutní, okamžitou kontrolu nad tím, kdo a hlavně kdy se po budově pohybuje. S tímhle vším se pak neodmyslitelně pojí takzvané chytré kliky. Ty mají naprosto ohromující výhody. Poslechněte si to. Můžete nastavit individuální přístupová okna jen na konkrétní časy. K tomu získáte naprosto detailní přehled o pohybu osob v celém objektu. Správa oprávnění pro zaměstnance, doslova hračka. A navíc si tyhle systémy skvěle rozumí, tedy jsou bezproblémově kompatibilní s vícebodovými zámky, jako je například GU Secura. Zkrátka a dobře, veškerá přístupová práva si dnes správci pohodlně naklikají přes terminál nebo třeba jen z intuitivní mobilní aplikace. Přecházíme k části čtvrté. Efektivní správa a autonomní čtečky pro vstupy s vysokou frekvencí a s tím spojená obrovská úspora nákladů.
Právě tady můžeme krásně vidět ten naprosto propastný rozdíl mezi oběma světy. Jak už jsme říkali, ztráta fyzického klíče znamená logistický horor. Musíte měnit drahé vložky zámků a přidělávat desítky nových klíčů pro všechny ostatní. Je to neuvěřitelně pomalé a strašně drahé. Ale pozor, co se stane, když se ztratí chytrý čip? Skoro nic. Systém totiž umožňuje ten ztracený kousek okamžitě elektronicky zablokovat přes software. Zámky zůstávají přesně tam, kde jsou, ostatní si vesele pípají svými čipy dál a my máme bleskově obnovenou bezpečnost budovy a masivní finanční úsporu k tomu. To je opravdu markantní rozdíl. Chtěli bychom na tomto místě zmínit jedno důležité číslo, a to je 10. Symbolizuje totiž více než 10letou praxi certifikovaných odborníků z týmu Můjzámecník.cz, ze kterých tento přehled vychází. Je totiž potřeba si uvědomit jednu věc. Ať už se firma rozhodne implementovat ty spolehlivé strukturované mechanické zámky SGHK nebo rovnou ty nejmodernější autonomní RFID čtečky, obojí si zkrátka žádá profesionální poradenství. Takto komplexní infrastrukturu prostě nejde aplikovat metodou pokus-omyl. Vyžaduje to pečlivé odborné plánování a naprosto bezchybnou instalaci. Což nás vlastně přivádí k závěru celé této evoluce a k jedné tak trochu provokativní otázce. Když nám dnes chytré technologie dávají tak magickou a okamžitou kontrolu nad každým vstupem do budovy a ještě k tomu šetří obrovské peníze za případný servis, znamená to konec jedné éry? Sledujeme opravdu právě v těchto letech ten historický zlom, kdy je tradiční kovový klíč, mimochodem vynález starý tisíce let, definitivně předurčen k tomu stát se jen pouhým muzejním artefaktem? No, je to rozhodně skvělý námět k zamyšlení, zvlášť až vám příště u vstupu do kanceláře v kapse zase těžce zacinká ten obří svazek klíčů. Tímto náš dnešní přehled o moderní bezpečnosti končí. Moc děkujeme za pozornost a budeme se těšit u objevování dalších fascinujících témat.